Jan Šátral prohrál v prvním kole na turnaji v Praze s Hubertem Hurkačem 6-4, 3-6, 2-6. Jak jste viděl to dnešní utkání? Tak věděl jsem, že už jsem s ním hrál letos jednou, věděl jsem, že to je typ soupeře, který mi nesedí úplně, protože dobře servíruje, nebo hodně dobře servíruje, hraje víceméně va banka. Víceméně to stejný, jako jsem říkal včera po deblu, no, že prostě já jsem se úplně nedostal. Nehrála se moje hra, ale hrála se jeho, protože jemu prostě nešlo vnutit moji hru ani, protože, jak říkám, hrál hodně va banka, vycházelo mu to, hrál dobře, no. Co si myslíte, že rozhodlo o vítězi tohoto utkání? No, těžko říct, no, tak měl jsem, nevím, vyhrál vlastně víc než já, no, já prostě jsem nehrál dneska úplně optimálně, trošku jsem si udělal něco se zádama, někdy ke konci prvního setu, což mě taky trošku omezovalo potom, ale spíš trošku hlavou jsem to zase nezvládnul, no, dneska. Hurkač tady ve finále kvalifikace vyhrál nad Appelgrenem, který je až 727. na světě, 7-5 v rozhodujícím tiebreaku. Přitom dnešní zápas měl skutečně výborné parametry, co se kvality týče. Kde vidíte ty důvody? Tak, jak jsem říkal, no, je to prostě hráč, který může porazit koukoliv. Já jsem viděl, porazil podle mě i Oliva, který je kolem stovky někde byl v tu chvíli, takže to je prostě hráč, který může porazit koukoliv, když mu to popadá. Takže bych se ani nedivil, je určitě schopný prohrát s někým klidně 1000 a pak je schopný porazit takhle někoho kolem stovky. No. Vy jste spolu hráli v Jablonci, tam jste také vyhrál první set a nakonec jste ve třech setech prohrál. Jak byste tyhle zápasy srovnal? A co jste si říkal ve chvíli, kdy jste si uvědomil, nebo kdy jste viděl, že budete hrát právě s Hurkačem? Tak ty zápasy byly vesměs úplně stejný, no. On prostě, jak jsem říkal, já jsem vůbec nemohl vnutit svoji hru a nedostal jsem se do takového toho svého, do té své herní pohody a do takového toho tranzu, kde prostě nekoukám všude okolo, hodně, nevím, hodně jsem chtěl, bylo tady spousta lidí, tak jsem prostě chtěl vyhrát a možná mě to trošku svazovalo. No. Měl jste radost, že jste dostal z těch kvalifikantů právě jeho, nebo spíš naopak? No, bych řekl pravdu, tak úplně asi to byl soupeř, který jsem si přál nejmí, no, kde jsem ho znal v Jablonce a věděl jsem, jakým stylem hraje. No. Přesto ten první set byl z obou stran vynikající, zdálo se, že přece jenom svého soupeře přehráváte. Co se od toho druhého setu změnilo? Já jsem věřil, že dneska vyhraju, přece jenom na těch challengerech je to trošku jiný pro mě. Dokážu se víc namotivovat než na futurech, tím to nechci nějak úplně schazovat, ale třeba v tom Jablonci jsem byl takový odevzdaný. Tady prostě jsem od začátku chtěl jít za vítězstvím, začal jsem dobře, koncentrovaně a asi rozhodlo to, že pak ta koncentrace trošku polevila, prohrál jsem si servis a úplně zbytečně jsem tam začal se řešit věci, které stejně neovlivním. No. Soupeř na rozdíl od Jablonce nedělal žádné dvojchyby, naopak trefil asi 10krát v rozhodujících chvílích čáru. Všímal jste si taky téhle skutečnosti? Tak to je jedna z těch věcí, které neovlivním, jak jsem říkal. Myslíte si, že tam byla ještě nějaká šance v tom třetím setu na zvrat, nebo už vás ta záda limitovala tolik, že už jste ten zápas v podstatě odevzdal? No, už to bylo od toho stavu 1-4, někdy už jsem víceméně nemohl hrát backhand pořádně a úplně jsem nevěřil, že bych to ještě mohl otočit, protože ani hejbat jsem se nemohl pořádně a už to nebylo úplně ono. No. Jaký budete mít teď program v nejbližších dnech a týdnech? Tak teď, když budou záda v pohodě, což doufám, že budou, tak pojedu do Liberce příští týden a potom do Trnavy. Hodně štěstí. Díky.